To je jako ty se smětnal, jo? Ne, ještě jsem se z něj neptal, Forde. Koforde, prej tam budou kluci z Alabamy, co na to říkáš? Na soustředění? No, prej tam budou. Jste škoda, že nejdu, tak je pozdravujte. Čau, kluci. Čau, Forde. Uvidíme se ve finále. Ještě to nejde. To jsem posel. Čau, Marom. Ahoj. Nazar. No, zatřem si, máknem si a budem připravený na sezonu. Bomba. To bude boží.